Tomáši, připravený na GTA skill test, tohle je rozehřívačka, ok? Takže by to nemělo být nic super těžkýho. Potom nás čeká o něco těžší mapa. Pojďme na to. Ok. Je to s formulema? Není to s formulema, je to Transform. Obě dvě mapy jsou... Ty seš průhlednej! Jo, ty jsi do mě snažil narazit, co? No, chtěl jsem se o tebe zastavit, no, jo, trošku. Je to úplně jasný. Ale kdo spěchá, nedojede tak daleko. Aha. Pěkně. No to je lež, to se nerýmuje, tím pádem to je lež, že jo. Jo, ne, nefunguje to, když se to nerýmuje, tak to tak není. Přesně tak, jenom pokud se to rýmuje, tak to funguje. A kdo to říká, ten to je, tomu se to rýmuje, tak. Hele, tady to se dalo dát na kola, dal jsem jenom jedno kolo, jo, protože jako, tady není žádný čas na rozehřívání, na rozehřívací mapy, jo, takže to prostě, co se děje? Nevím, Tomáši... jestli tady úplně funguje ta textura toho kola stejně, jak jsem si myslel. Protože jsem tam najel třeba ve 20 km rychlosti a odpinklo mě to do moře. To nevím, jak přesně funguje. To je normální. To je normální, jo, aha. Tak to je jo, standardní tak, postup. Hle, standardní postup. To máš vyletí. Hele, potom se musíš hodně rozjet, až budeš mít boost, hodně se rozjeď. Takže je to skem. Ne, není to skem, není to skem. Když se nerozjedeš, tak tam nedoletíš, fakt. Jo, jasně. Ne, fakt. Pan Skemer. Nevěř mi. Indický call centrum tady to, vole. Věř mi, Tomáši. Dělej, vole. Už tady měl být 4 minuty, ty magore. Tak jestli tímhle tím jezdí policie, tak nemůžou nikdy nikoho chytit, podle mě. No. To je tak neovladatelný auto. Viděl jsi zákon a pořádek, Tomáši? Viděl jsem takovej ten pořád, jak Steven Seagal dělal policistu. To mi stačí. To je podle reální policie. To je podle reální policie. Je to stejně reálné jako policie v akci. Tak jedem. Tak jedem. A dělej, ty magore, a dělej. Zastav to a dělej. No tomu je teda. Já tomu chtěl, teda je. Jsem se chtěl zastavit o tebe a trošku se mi to vypstilo. Ty máš nafialovělý policejní auto, vypadalo to fakt dobře. Svarta, vole. Svarta, dělej. No až doufám, že mi chytáš. Zastav to a dělej. Proč to auto policejní má takový pérování, že úplně jako nadskakuje? Já to nechápu, já jsem vyjel tam na tu pneumatiku a úplně mě to odhodilo do hajzu a teď tady na to najedu. Kam ono se to staví na zadní kola, ale úplně nesmyslně. A prostě co tomu je, ale? Já to nechápu. Skvělý, takže já už to teď musím vycouvat zřejmě. Dobrý. Dobrý. Já jsem tady tak blbě najel, že to musím couvat. Dobrý. Nebudeš muset, neboj. Ty more! Nepadej. Potom, co jsem to celý vycouval, vůbec to na mě neskoušej, vole. Hele, já si nemohl schodit a rozhodl jsem se, že to neudělám, takže... Tak to seš mecenáš, samozřejmě. Co to jsem? Tomáši? Tomáš! Víš, po druhé stejnou chybu neudělám. Já jsem normálně jel. Slibuju, že v příštím životě najdu tě. A zabiju tě, nebo jak se to zpívá v té písnice. Jo. I will find you. And I will kill you. Kde seš, Tomáši? Já jsem na checkpointu. Kde seš? Já jsem na checkpoint. Ne, kámo, to jsem neudělal. To jsem ne... Nesnáším tě. Nenávidím. Ano. Ale jako, beru to jako karmickou samozřejmě zkušenost, protože jsem... Z jakýho důvodu, vole? Co z jakýho důvodu? Jakože jsi mě schodil, absolutně. Já jsem tě neschodil, já jsem normálně jel, ty jsi byl pomalej. A já jsem teď zbrkle... Kámo, ty jsi mě úplně vykolejil. A proč se tam teď nemůžeš dostat, ne, ty jsi mě úplně vykolejil. Já jsem v klidu, já nebudu spěchat. Já nikam nespěchám. Dneska máme normální ráno, kdy není kam spěchat. Okej. Okay. Dobře. Není čas válet se ve vaně, ale... Není čas válet se ve vaně. Ne. Já doufám, že tam bude nějaký prostě třeba wallride s proskokem skrz vlak, prostě tady s tím autem. A já ho dám na první pokus, vole. To se nebojím vůbec. Tomu samozřejmě věřím. No tomu věř. No tomu věřím. Okej, okay, jedu. No ten checkpoint, pošáhnej. Dobrý. Udělal jsem jenom trojtej bear roll. Jeď! Dobrý! Nejezdi, stůj. Nice. Kde jsi, Tomáši? Co máš za číslo checkpointu? 9. 9? Devět? To si děláš, prděl! Jo. To nešlo projet! Ne, kámo, já jsem měl prostředkem, to bylo schválně, že kdo pojede první, ten vybouchne, podle mě. Ne, Tomáš, takhle tahle hra nefunguje.
Jo, tak jak je možný, že jsem vybouchnul, i když jsem netrefil tu minu? Můžu tahle se hra nepanešuje vítěze. Aha. Mhm. Tahle mapa může klidně. Ne. Tak to nefunguje, Tomáši. Mhm. Ale řekni, že to doskočím. Zase tam bude tady ten divný skok, kdy se to stoupne na zadní kola, úplně nesmysl. Tak já už jsem ti odbouchnul tu bombu, ale vole, ty to máš teď jednodušší. Tomáši, já, i když bych tam měl první, tak by mě ta bomba neodbouchla. Jo, jasně, říkáš teď. Ale sám nevíš, vole, jak bys ty řekl, kudy běží zajíc. Tak to já právě absolutně vím, kudy běží zajíc. A dveře? Nevím. Dobrý, jedu. Nevím teda, kde jsi to zase slyšel, ale... Jako kudy běží zajíc? No. No a to se používá, ne? No já jsem to teda nikoho neslyšel. Já neříkám, že se to nepoužívá, ale osobně jsem to asi nikoho neslyšel nikdy použít, kromě tebe teda. No tak protože já vím, kudy běží zajíc, jo? No protože ty to víš, no samozřejmě. Jako ono totiž, Tomáši, víš proč to nikoho neslyšel použít? Protože se nepohybuješ mezi lidmi, kteří ví, kudy běží zajíc. Jo, takhle. A zajíc. A ty to logicky vědět nemůžou, a takže to ani nenapadne říkat. Jako logicky ten člověk, který neví, kudy běží zajíc, přece nebude říkat, že ví, kudy běží zajíc. To je ono možná. To dá rozum, ne? To dá rozum, no. To je jako... Kde seš? Za tebou. Kde seš ty? Za tebou, kde? No. No, no jako přímo za sebou tě nevidím. No, teď skáču tady po nějaké rovinaté kruhové dobrý, věci. Dobrý, ty vole, teď jsem myslel, že zase vybouchnu, more. Hrozný. No, odbouchni tam nějakou miničku ještě. No to právě vůbec. Já tady... Čekám na každou tvoji chybu. Každou. A ta nepřichází, a tak čekám dál. To podle mě není v té písnice. Čekám na signál. Jo, to tam asi bude. Já čekám na chyby. Já signál nepotřebuju. Já mám Vodafone a Vodafone nemá signál nikdy. Já teď jsem to chtěl říct, že jestli čekáš vole na signál a máš Vodafone, tak to se dočekáš od něho. Jako mám samozřejmě rád jejich tarify, ale signál ne. Signál prostě. Au, what the fuck? Kámo, co to auto skáče, more! Aj. No tak dobrý, já jsem zaseklej. Kdyby to zajímalo. Fakt? Mhm. Překlop se! To je sračka to auto. Nebude, no, už seš přede mnou, už seš přede mnou. Už tam budem. Už tam, jo, aha, a jo. No. To jsem se ani nevšim. To jsem se zasekol. Ty vole, on nevzal ten check. Dobrý. Dobrý, já si to skočím znova. Já jsem Není si to podsouvnul. Problém. Rád se zase zaseknu, vole. Ale jak to říkám, tahle hra nikdy nepanešuje ty, co vyhrávají prostě. Tahle hra jenom věděla, že má odbouchnout tebe prostě, Tomáši. Mhm, tak jo. Hop. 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 Let's go! No dobrý, tak jsem tam na druhý pokus. Bohužel seš přede mnou. Ne, to se stává, Tomáši. To se stává. Yes, wall ride. To je tak retardovaný auto. Wallride skrz vlak. Kámo, já jsem si z toho ještě dělal srandu. Au, jo, a narazil jsem do něj. Kámo, to je úplně debil! Kámo, ty co zatočíš. Se ty ťukneš do klávesy doleva, pak dáš plnou doprava a to auto jede doleva, prostě. No, jakoby jo, když zatočíš doleva. Ale, jako, to má reakční čas, vole, ne. Ještě horší, než jakoby parkour v GTAčku. To má zpoždění, vole, 4 roky. Myslíš, že GTA 6 bude lepší parkour prostě systém? Ne, kámo, podle mě to udělají schválně na hovno prostě, aby všechny nasrali. Už to bude prostě trademark. Ah! Tak let's go. Jako když, vole, v Battlefieldu 3 byl ten bug s těma dlouhýma krkama a pak to bylo v každý betě, která kdy vyšla v Battlefieldu, jak kdyby to tam dávali schválně prostě, aby z toho lidi dělali memes. Jako podle mě tady samozřejmě bude úplně na hovno prostě parkour. Furt. Tak jo, jdeme. To ustojíme? To neustojíme. Já jdu ze spoda, že jo? Jasně, že jdu ze spoda, dobrý. Tomáši, můžeš se zeptat, kde seš? Jsem tady na stejném místě, vole, že jo? A co se stalo? Protože to nezatáčí! A jak se to stalo? Stalo se to tak, že to přestalo zatáčet. Normálně. Když bys to měl popsat písničkou od Krištofa nebo od Činasky? Zpíval někdy Krištof Činasky? To nevím, možná ožrali. Počkej, přemýšlím, co by se na to nejvíc hodilo od Krištofa nebo... Slyšel jsem nějakou explozi? Ne. Nevím, jak jsi na to přišel, od Činasky. No. Jakou prostě situační píseň?
Stalo se to od činasky kutil, protože nějaký domácí kutil, vole, nastavoval řízení v tomhle tom autě a proto to nefunguje. No tak nebreč, psa, no spí, no tak co mám dělat, nebreč. Já už jsem před cílem jinak, dal jsem to doma pouze krásných 10 minut a pár drobných. V pohodě, tak jeď, jo? Nezdržuj tak se, jo. Ne, nezdržuj tak se, jo, mě je to jedno, já jsem v pohodě. No tak jo, tak jsi v pohodě. Já už jsem v podstatě u cíle. Stihneš to dojet, ne? No já už jsem před cílem právě už. Fakt? No, já už mám checkpoint 43 právě. Tak já se podívám skoro právě. Ono, já teď uvidím teda ten spektej, Tomáši. Samozřejmě. Ne, já mám checkpoint 43 právě, víš. Můžu se ptat, co děláš tady? No, odbouchnul jsem tady. A to je, můžu se ptat, ty jsi zase odbouchl tu bombu, která byla na prostředku a nešlo to vůbec. Jo. Aha. Tomáši. Easy, medium, race. Má 40%. OK? Easy, medium. Pojďme to zkusit dokončit. Když se podíváš doprava, vidíš naprosto easy věci. Mhm, mhm. Kámo, co to je easy za auto? Možná tady budou nějaký wallridy. Možná tady budou nějaký přehozy. Je. Yeah. Aha. Dobrý. Aha. Dobrý. Aha. Dobrý. Aha. Aha. Jo, aha. Jako, tak to jede dobře. Člověk, který prostě jede plnej furt, nikdy nedojede do cíle. Což jako není pravda, protože se to nerýmuje. Ty říkáš, že to má se dělat. No doťo, právě proto říkám. To není pravda, protože se to nerýmuje. Jo, takhle. Zajímavý. Jakoby... Kdybych to věděl, že je to poprvé, tak bych tolik nepospíchal. To je taky činásky? Kdybys tolik nepospíchal, sundala bych si punčocháče. To je činásky. Aha, to neznám. To jsou starý dobrý činasky, ještě předtím, než hráli, vole, popový písničky v rádiu, vole. A činasky byly první pankáči, nebo? Taková rocková kapela. Aha. Pankáč bych to nenazval nutně, ale rocková kapela byly určitě. A oni nejsou rocková kapela? No, tak poproková kapela jsou teď taková. Spíš popová. Počkej. Aha. Krása, aha. Já tam nemůžu aha doletět, anebo tam se nemůžu trefit. Ty vole, jo! Já jsem to ještě vybral. Já jsem to vybral. Dobrá práce, Tomáši. Čeká nás 47 checkpointů, na druhém no, si přede mnou. Tak radar. Díky radare, ty vole. Jaký radar? Tady už mě to odpinklo, vole. Na dalším checkpointu. Let's go. Co by na to řekl radar z Meše? I'm dead. Huh? Jseš retardovaný? OK, dobře. Chápu, v pořádku. Jakobych ten checkpoint jsem si vzal, tam není jako žádná změna. No, tak a máš to, vole. Shit, karma. Ten radar je hrozně rychlej, nepřijde ti? Je, no právě mi přijde rychlejší než normálně, no. Že jo? No, rozhodně. A kam jdem tady? Nahoru. To jsem se možná otočil málo, ty vole. Ne, ty vole, tak kámo, já jsem dopadl na stranu a byla to ta nejlepší věc, co jsem mohl udělat, reálně. Okej. To jsem díky tomu nespadnul. A můžu je dál? Já jsem pochopil ten griff. Já si myslím, že jsem ho pochopil možná až moc tady, protože jsem to přeskočil. Tak. Ale nevadí, vrátím se pro checkpoint. Stačí letět fakt úplně přesně v tom úhlu a dopadáš na prostředek. Krásně, dobrá mapa. Přesně v jakém úhlu, ale. No, jakoby šikmo, že vlítáváš přesně z toho rožku. No. No, jako plnej a do rohu. A tady... Já tam jsem, jen vždycky dopadnu trošku nakřivo, no. Jo, tak já dělám jako mid-air control, to jakoby... Yeah. Hele, bez mid-air controlu nejsou koláče. Aha. To tak, to tak je. To je jako zase dobrý vědět, podle mě. Prostě... Nefunguje to bez toho. Krása, tohle je ten největší wallride, který jsem v životě viděl. Tyva, já neumím zatáčet ve wallrideu zřejmě. Gigatrubka. Hustý. Tak tohle je fakt hustá mapa, jakože od tohle autora si chce asi jakoby uložit nějakou mapku. Já mám asi invertnutý tu kameru. Aha, a jsem schopnej zatočit. No dobrý, finálně. Ne, zase krásu jsem to posral, to musí být rozjetý asi ze zhora, ne? To bude falešný checkpoint. Jo, je. Je. Tak tohle se musí dát asi jako najednou. Až vedeš do černé trubky, ve který jsou takový modrý částice a myslíš si, že jedeš do něčeho, co je modrá trubka, tak to je, aha, tak to je díra.
Teda, aha, tak tam je díra nahoře vpravo. Dobře, dobře, dobře. Je díra tady. Je díra tady. Je díra tady. Haló. Aha, nahoře. Prečo mám smík? Dobrý. Mama. Dobrý. Ty krás, tak tohle to dát jakoby na one take musí být tak strašně jako uspokojivý moment. Počkej, na tý barevný máme kam? Nahoru. Jo, tady je checkpoint, počkej. Já už to viděl. Jo, jsem. Kámo, to je hustá mapa. Jako líbí se mi, ty vole. Pěkně barevné. Aha. Jo, aha. No nic, to se mi nepodařilo úplně. Jo, jsem rád, že jsem trefil tu díru v té trubce černý. Co se stalo, Tomáši? No, netrefil jsem se tam. Jo. Na dvakrát už. Jo, ono já, to fakt, ono to fakt mate, ty vole, ono to vypadá, že extrém, to pokračuje. Já jsem rovně a najednou jsem tam narazil a říkám, jo, tak tam je nahoře ta díra. A pak, až proletíš tady tou dírou, tak další je jakoby úplně nahoře, se to jakoby otevírá. Jo. Tam je to točitá a pak tam je znovu to stejný. No nejseš tak daleko za mnou, to je dobrý. Ty vole, já jsem, kdybych byl rozjetej víc zadu, tak tam jsem. Tak to jsem retardoval. Jo, kdybych a já musím to věděl. Že je to poprvé. To jsou fakt činasky? To jsou, no. Já mám, kámo, starý album činasky, který se jmenuje činasky, je jejich reálně nejlepší album. Aha. Myslím, že si děláš legrace, že to je reálně něco jiného. Ne, ne, fakt jsou to činasky. Fakt jakoby, jestli vás serou činasky, ale máte rádi prostě jakoby český rock, dejme tomu, řekněme, takový normální, tak si puste starý činasky, jako. Je to tisíckrát lepší než nový činasky. Za mě prostě činasky je stejná kategorie hudby jako kabáti. No to ne právě, že jo? Já si myslím, že jo. Kabáti jsou jakoby hospodský rock v podstatě, no. A činasky jsou jakoby pop rock do rádia. Ne, činasky jsou za mě taky hospodský rock, do takový jako popový hospody. Jako pražská hospoda. Jako. Tak. Prostě do hospody, ty vole, já nemůžu trefit ten větrník tady, vole, do prdele. A Plzeň. Že slušní lidi v hospodě pijou rychtáře. Tak to je, tam musí mít toho rychtáře ještě, ale. No a proč by ho tam neměli? Protože v každý hospodě točí něco jiného. A nebo pardubický pivo. Fuj, ty seš fakt perk humusák. Kamo, já jsem vlastenec. Městenec. Městenec, Městenec. No. Prstenec, vole. Jak bys označil vlastenectví vůči městu? Patriot. Ne, to je lokální taky vůči patriot. Ne, městenec. No, městenec. Tak vlastenec? Tak městenec, ne? Tak to může být domovec třeba. Jak jako domovec? Myslím, že tam je tvůj domov. Ale můj domov je na téhle planetě. A co když jsi z vesnice, tak jsi... Co, vole? Vesnicec? No, tak nemůžeš být. Věsceněc? Věstonický věscenec? Musíš doufat, že to je aspoň městys. Pak jsi městysec. Městysec. Ano, věstenec, no. Věstoň. Věstoň. Tak to jo. No a co když seš ale z Věstonic? Tak seš taky Věstoň, ale Věstonice jsou vesnice, takže to je v pohodě. Hypoteticky. No, a je to vyřešený, jo. Krištof je podle mě ještě jakoby níž. To je víc dno. Počkej, proč? Činasky jsou poslouchatelný občas, Krištof už je jakoby na dně trošku. Natočil bys si s Richardem Krajčem GTA skill test, když by si mohl? O, jako klidně, klidně. Jenom bych prostě panu Krištofovi řekl, že se mi nelíbí jeho hudba. To je v pořádku, každý může mít názor, že? To je pravda. A taky se mi nelíbí samozřejmě, že dělal Krištof Kemp, ale jinak jako v pohodě. Jak to mám takový jeden hezký kus umění. Jo. Od našeho společného kamaráda. Ale... Jako společního našeho, nebo tebe a Krištofa? No, oboje. Pan Krištof Krajčo. Oboje vlastně. Vlastně se mi nelíbí ani Krajčův Krištof, která bych řekl pravdu. Ne, ale... ten mám rád, ten jakože na tom nesahej, prostě za mě... Richard... Záleží, jestli máš rád shitposty, jakoby, ale takový ty nechtěný shitposty. Ne, nechtěný, že... kamo. Jako, já ti myslíš, říkám... Myslíš, že Krajčo říkám, takový shitposter? Krajčo je absolutní meme lord. Jenom to nedokážem pochopit prostě jako teď. To je takový to, že to doceníš prostě až bude pozdě. Za 20 let prostě. Jo. In memoriam. Ježiš, teď jsem ho pořbil, že za 20 let umře, tak to snad tak. Čestého památce. Čestého památce. Ne. V roce 2044. To máš, já si nechci připomínat tady tu věc, když jsem omylem. Incident, takzvaně. Jaký incident? To říkal Charles Leclerc, to je jedno. Small incident.
Já se nechci připomínat na tento incident, kdy jsem omylem řekl, protože jsem si nebyl vědom situace. Čest památce. A ty můžeš mít nějakou památku, i když žiješ, ne? Jako můžeš, záleží jako památce čeho, jako doby, kdy prostě ten člověk byl na vrcholu, nebo kdy žil vůbec. To zní nebo... ještě hůř, Tomáši, to zní ještě hůř. Ach, přiznejme si, že ten člověk už na vrcholu jako není úplně, že? Tomáši, nech toho, Tomáši, nech toho. Jako já... doba, kdy prostě jako se vyhrávaly ceny, už je jako pryč, podle mě. Ale ceny můžeš vyhrávat furt, podívej se na Kaju Gota. Ten vyhrává ceny i po smrti. Nebo dávají mu furt slavíky, nebo už ne? To už je to prostě lokrutá kategorie jenom pro něj, jako. Prostě, že jako, je to slavík, no. Aha. To znamená, tím, že se, Kaja. Tím, že se prostě, tím, že God umřel, tak si myslím, že se otevřel slavík pro prostě, kamo, ty jsi, díky. Ty jdeš zpátky jako tady, nebo? Jo, teď jsem se tě ani nedot. Teď... No já vím, že nedotka, ale ptám se, jestli jdeš zpátky. No jedu zpátky, ti naproti. Tím, že God umřel, tak se otevřela prostě tato kategorie jako mužského zpěváka pro fakt dobrý zpěváky, jako třeba Tomáš Klus. Aha. Je to fakt můj oblíbený zpěvák, Tomáš Klus. To je podle mě stejná kategorie jako Richard Krajčo. Já upřímně nevím, když bys jako mi řekl, vyjmenuj jednu píseň o Tomáše Kluse, tak já ti bohužel asi nedám ani jednu. Já bych dal dohromady asi Marii jenom, jestli se to tak jmenuje, teda nevím. Co tam zpívá? Něco o Marii, já nevím, já neposlouchám Tomáše Kluse. Slyšel jsem to, ale měl jsem z toho jakoby bole hlav, takže... Neřeknu ti blížší text. Prčic. To si s radostí pustím radši starý činasky. Marie, já si myslím... Marie není píseň Kamile, že jo? Ne. Kamile je od Muchy, vole. No tak... vidíš, Mucha, to je dobrý artista, vole. Mucha je dobrá. Tak to vůbec nevím, Tomáši. Jsi byl indisponován někde, nevím kde, do dneška se o tom vedou spory, kam jsi zmizel. Myslíš ten Majales zhruba před 8 lety? V Hradci Králové, ano. Oh. Tak to si pamatuju, že... No my si to pamatujeme taky, že jsi tam zmizel pak, no, jsme tam mrzli ve VIPčku. Já jsem tam byl poslechnout pár písniček. Ale v soukromí. No, ano. No, jasně no. A nic se nestalo, stejně jako na náměstí 1989 se nic nestalo. Kámo, tak tam vůbec... Je to úplně stejný incident, taky se o tom... To je úplně normální den, Tomáši, proč bys tam něco měl stávat? Byl to úplně normální den, prostě. Jako, o co ne, Tomáši? Je to v podstatě stejná situace. Jo, úplně identická situace. Je v podstatě zakázaný o tom mluvit. Není, a proč bys se o tom nemohl, když tam nic nestalo? No, teď právě, no jasně, právě, že se nic nestalo. Proto nemá ani smysl o tom mluvit, že jo, když se nic nestalo. No, no by si jenom plýtval slova, v podstatě. Protože, a víš proč? Víš proč? Protože slova jsou jak kapky deště. A ty voláš. Já, my jsme měli na vejšce jsme měli jakoby takovou hru chvíli, že jsme se snažili udělat jakoby Krištof texty prostě, co nejdebilnější. A opravdu jako je to jednodušší, než by si smysl. Prostě je to jako když dítě na základce mu řekneš udělej básničku a on jakoby udělá básničku tím stylem, že jakoby hledá slova, který se k sobě rýmujou a dává je za sebe do nějakých náhodných vět, který spolu nesouvisej. A když tohle to v podstatě uděláš, tak uděláš normálně jakoby klasickou Krištof písničku. Okay. Prostě dáváš nesouvislý věci k sobě, absolutně, a nepřemýšlíš nad tím. Takže to je podle mě docela dobrý writing styl. No, já jsem měl dokonce na Instagramu pod nějakou fotkou mi někdo psal a já jsem tam vole psal komentář, který měl být jakoby rádoby Krištof text, jo, abych to možná našel. Já asi vím, co to bylo za post. Takže jsi v podstatě umělec, Tomáši. Já si myslím, že to byl post, když ty jsi... měl 10 let na YouTube a já jsem dal jakoby fotodump našich různých starých fotek a na jednu fotku jsem dal fotku tebe a Richarda Krajča. A už našel jsem tam sebe a někdo mi na to psal. A myslím si, že pak jsem to, že jsem k tomu napsal něco do komentářů. Počkej, já se podívám. Richarde, nezlob se, promiň. Nedá se nic dělat, Tomáši. Děkuji za dvě krásné drtivé výhry. Uvidíme se příště. Čau. Čau.